Švýcarské? Jsou takový, no. I zabít by ti nešlo. Prosím. Tak, ať je to vidět jenom. Sary, nejsme tam, že ne? Ne. Dobrý. Tak... Já nevím, jak se to dělá, já jsem to nikdy nestříhal takovou páskou, takže... Takže takhle, Levou rukou chytneš a pravou stříhneš jako a každému zůstane jako jeden bude kousíček. skvělý, víc. asi když všichni nasadíte ty nůžky, ať je tam ta No a my jsme fotka. zavedli ještě, to ještě řeknu, že třeba tradice na fakultě, že vždycky jeden kousek ustříhneme a moc to zarámuje, že jsme teďka otevřeli strašně moc věcí a bude to na zdi. Dobře. Takže pojďme tak nějak, No. tak já půjdu Tak tady ať je to mezi, hezký, mezi. Ano. tak ať je to hezký teda tím pádem. Tak já nevím, jestli... Fotím, když tak, Pojďte. když tak na mě, teďka všichni, jestli můžu poprosit. Aha, super. Já jsem se taky usmál, to Už? už automaticky. I když tam nejsem, co vypadá. Tak. Jo, ty to stříháš důkladně. A teď je otázka, který si chceš nechat. Ale hezký. Tenhle je pěkný. Radek má dobrý, ty máš dvojitý, ten ne. To je jaký dobrý. No, je zbytečně moc hezký. Ale ten Radku je asi nejto. Tak No, jo. ale symetrické strany. Nechat všichni si. Relikvie. Já to tady dám Třeba někde. odeberu ty nůžky, než někoho prohodnete. To si nechte. Děkujem. A ještě na tom přidáš ty certifikáty. Ano, ano. Potom to vydá, ty to potom vytříšky, je nejhezčí. A tady je teda pro pana profesora Vozňáka jeden a pro Přemka. Tak Jo, Vozňáka jako jsme nemáme. to nepředělávali. Tak Vozňáka dám Jo, já ho teda tence. napsula. Jo. Děkujeme. Děkuju. Přemek je důležitý, ten musíme udělat pěknou fotku. Děkuju moc. Ano, máme, super. Taky blahopřeju. Děkuju. Myslím, že to je velký posun oproti Jenku. No určitě, jako každopádně, jako jak se Hlavně říká, tam je- všechny špatné věci jsou k něčemu dobré, že se Teď to ta metra je z vypadá fejky, to je nejdůležitější, že to máme na baráku, to je úplně super. Já si jo. fakt myslím, že těch aplikací pro to tady je jako nepřeberné množství. Jako. Já si to myslím od začátku, když jsme to